Moje vánoční dílna. Letos ji radši otvírám dřív. Z dárky je totiž lepší začít v předstihu. Ať je před štědrým dnem klid, přeji si třeba brýle pro virtuální realitu HTC s odklápěcím hledím nebo tyčový akuvysavač na koberce Koncept, který si poradí i se zvířecími chlupy. Všechny dárky vyřešíte na alza.cz.